Vítám vás u další naší online hodiny fyziky. O čem dnes? Dnes si povíme o tom, co dělat, když má někdo nějakou vadu zraku. Celou tuto hodinu začneme takovýmto úvodní situací. Máme zde chlapce, který přijde na přechod pro chodce a řeší otázku, jak přejde na druhou stranu. Tak vidíte, že celé to pozadí je rozmazané, to znamená, ten hoch zřejmě špatně vidí, ale v okamžiku, kdy si nasadí brýle, tak naraz se mu všechno doostří, už vidí ostře, auta, přechod a už se necítí tak nejistě a vidíte, že už vstoupí do té vozovky a vozidla zastaví. Tak to mám jenom takovou úvodní situaci. A pojďme se podívat na základní orgán zraku, kterým je lidské oko. Je to párový orgán, znamená máme levé a pravé oko a je to orgán, který nám umožňuje vnímat zrakem. Je složeno z rohovky, což je ta přední část, přes kterou se díváme. Pod ní je duhovka, každý máme jinou barevně. Někdo má zelenou, někdo má šedou, někdo má hnědou a tak dále. Za duhovkou vzadu vlastně největší část oka vyplňuje sklivec, což je taková tekutina průhledná. V zadní části je sítnice, ta je velice dobře prokrvená a obsahuje buňky citlivé na světlo. Dva typy buněk, tyčinky a čípky, tyčinky na černobílé a čípky na barevné vidění. A pak jsou zde dvě skvrny, žlutá skvrna, to je místo nejostřejšího vidění. A všimněte si, že je to místo přesně proti vstupu do oka. A pak je zde vstup zrakového nervu a to je místo, kde vidíme nejhůř. Tam je ta sítnice nejslabší. No a pak je zde ta nejdůležitější část z pohledu té naší látky a to je čočka, která je pomocí svalu připevněna v této části, v té přední části oka hned za tou duhovkou. No a my se takovouto čočkou budeme dnes zabývat. Tak, zobrazení okem, jak zobrazuje oko, tak my už víme, že zobrazení čočkou, jakým způsobem funguje. Takže oko nám zobrazuje následujícím způsobem. Víme, že je to spojka. Je to spojka, to znamená předmět, který je před okem, se nám zobrazí na sítnici a zobrazí se zmenšený a převrácený. To, že je zmenšený a převrácený, vůbec nevadí, náš mozek si to převrátí zase zpět. Tak to funguje zdravé lidské oko, to znamená na sítnici, v té žluté skvrně, v tom místě se nám zobrazuje ten obraz toho předmětu, který je před námi. Druhý důležitý pojem je akomodace oka, protože všechny předměty před námi nejsou ve stejné vzdálenosti, takže my musíme zaostřovat na různé vzdálenosti. Já vám tady ukážu dvě situace. Jedna, kdy se díváme někam velice daleko, takže třeba na nějaké hory, máme vzdálený bod, tak potom, aby ta čočka nám zobrazila ten obraz na sítnici, tak se musí velice natáhnout, sploštit. V okamžiku, ale kdy ten předmět je před námi, blízko, tak se musí naopak vypouknout, aby opravdu ten výsledek, znamená ten obraz, byl opět na té sítnici. No a pohybu čočky mezi těmi dvěma hranicemi, tady máme asi 25 cm je konvenční vzdálenost, to znamená na tu blížší vzdálenost už je to namáhavé, takže mezi těmito dvěmi krajními hodnotami se ta naše čočka neustále takto pohybuje. No a čím jsme starší, tak samozřejmě ta schopnost se takto tu svou polohu upravovat, ten tvar upravovat, ztrácíme a lidé časem jsou krátkozraci, znamená hůř vidí ty blízké body, protože toto je složitější, aby ta čočka se takto vypoukla. Tak, zrak se vyšetřuje u očního lékaře na ORL. Tady máme jeden z přístrojů, který vyšetřuje třeba čočku, sítnici. Určitě jste každý z vás absolvovali. No a v okamžiku, kdy vám najde pan doktor nebo paní doktorka
nějakou vadu, tak nastupují takovéto speciální brýle, do kterých se postupně vsazují různé čočky, různé mohutnosti, jsme na různě vypouklé a zjišťuje se, jak moc velkou vadou trpíte. Takto to máte na oku a čtete na vzdálenost 5 metrů, taková ta čísilka nebo písmena, a v okamžiku, kdy to čtete nejlépe, tak takovou čočku vám do těch brýlí dají. Takže tady vidíte třeba -3 dioptrie. Je na tom sklíčku. Tady je ta sada těch sklíček, to znamená dioptrie vidíte od 0 až po 8 dioptrie a pak jsou také záporné. V okamžiku, kdy nám nalezne oční lékař nějakou vadu, tak to může být buď to krátkozrakost, dalekozrakost nebo astigmatismus. To jsou u nás nejčastější vady. Samozřejmě takových vad může být daleko víc. Můžou být některé, které jenom vyprchají, znamená nějaký zánět spojivek, bychom asi sem vůbec nezapočítávali, nebo nějací paraziti, kteří nám vlezou do oka. Ale toto jsou 3 nejběžnější oční vady, s kterými se můžeme setkat. Tak my si je teď jednotlivě probereme. Tady začneme krátkozrakostí. Už z toho názvu slyšíme krátká vzdálenost, krátko, to znamená, ten předmět se nezobrazí na sítnici, jak by měl, ale mimo tu sítnici. A krátko znamená blíž, to znamená, zobrazí se před tou sítnicí. To znamená, předměty, které jsou ve velké vzdálenosti, my nevidíme dobře. A abychom je viděli dobře, tak musíme ten obraz posunout kousek dál. To znamená, potřeba, aby ty paprsky, které se nám protly před tou sítnici, aby se nám protly až za ní. To znamená, musíme tady doplnit k té spojce ještě něco, čím ty paprsky trošku roztáhneme, no a to je rozptýlka. Takže pokud takovémuto krátkozrakému oku vložíme do cesty rozptýlku, tak ona způsobí, že ten předmět se nám opravdu, jeho obraz zobrazí na sítnici. Můžeme si tady na tomto videu ukázat, jakým způsobem to funguje. To znamená, tady tu cedulu vlevo znáte od očního lékaře. Zde máme čočku a máme zde teda ty paprsky a vidíte, že se nám promítá ten obraz před sítnici. V okamžiku, kdy dáme rozptýlku před toto oko, tak se nám začne ten obraz upravovat. Všimněte si, já teď budu rozšiřovat tu rozptýlku, ona se rozšiřuje a vidíte, jak doostřuje, jak se pomalu posouvá ten obraz až v okamžiku, kdy ta rozptýlka má tu správnou mohutnost, tak vidíme, že ten obraz se promítá na sítnici. Takže to je právě, to jsou ta sklíčka, která vám ten lékař vkládá do oka a zjišťuje, při které mohutnosti té rozptýlky vidíte nejlépe. Druhou oční vadou je dalekozrakost. No tak když krátkozrakost znamenala, že se mi promítne obraz před sítnici, tak dalekozrakost asi bude znamenat, že se mi promítne za sítnicí. Většinou je to spojeno teda s viditelností na blízko, to znamená nevidíme na blízko. Paprsky se promítají daleko, my potřebujeme, aby se promítly dříve, takže musíme jim dát do cestu něco, co je spojí dřív, než se spojují. To znamená, aby se mě spojily ty paprsky už zde a ne až zde. Takže potřeba, aby rychleji šly do toho bodu, no a to je spojka. Takže když takovému to dalekozrakému oku dáme do cesty spojku, tak ty paprsky opravdu se tímto způsobem upraví, takže se protnou na sítnici. Opět se můžeme podívat na video, které nám to ukáže. Takže tady vidíme dalekozraké oko, vidíte, že ten obraz se promítá až za sítnici a to, co vidíte vlevo, tak to oko vidí rozmazaně. Takže my mu začneme teď vkládat do cesty postupně ta sklíčka s různou mohutností, budou to spojky, a budeme zjišťovat, při které mohutnosti se nám ten obraz posune na tu sítnici. Takže teď si všímejte, začneme postupně od nejslabšího sklíčka spojky až po nějaké širší. Tak vidíte, teď si zvyšuje a už se nám ten obraz přibližuje k té sítnici. Zaostřuje se nám i vlevo, si všimněte to, co vidíme. Když to
přeženeme, tak by samozřejmě se nám zase ten obraz rozostřil. To je tato situace, vidíte? Už dáme moc silná skla. Vidíte, jak se zakulatila ta spojka. Takže to musí ten lékař přesně odhadnout, kde, při kterém sklíčku, při které mohutnosti té čočky vidíme nejostřeji. Poslední z těch tří vad, které zde máme, je astigmatismus. Je to vada, při které vidíme zdvojeně. To znamená, předmět se nám zobrazí ve dvou různých místech a je to tím, že ta naše čočka foku není toho tvaru, jak by měla být, ale má tam nějakou deformaci a tím pádem nám vytváří dva obrazy. No samozřejmě dá se tady ta vada taktéž řešit, musíme mít ale speciální tvar čočky. Taková čočka se jmenuje torická čočka. A tady ta čočka je schopna nám ty dva obrazy opět sjednotit do jednoho. Možná si to opět ukážeme tady na té animaci, takže můžete si všimnout, že vidíme ve dvou různých rovinách. Jedna je zelená, druhá je modrá. Takže v jednom se mně ten obraz promítá za sítnici, v druhém se promítá před sítnici a ani jeden vlastně není na sítnici, je to ještě v různých rovinách, takže se mi ještě navíc rozmaže a rozdvojí to, co teď ukazuji tady. To je výsledek toho, jak vidím. Takže začneme tomu oku opět dávat do cesty torickou čočku. A tady ta torická čočka má ten svůj je jinak tvarovaná ve svislé a jinak ve vodorovné rovině. Takže vidíte, že teď pro každou rovinu je jinak tvarovaná a začnou se nám teď ty dva obrazy spojovat, až se nám promítnou oba dva na té sítnici. Zase nesmíme to přehnat, protože se nám zase rozejdou. V tomto okamžiku vidíme ostře a samozřejmě ty mohutnosti v těch dvou rovinách udávají sklíčka do těch brýlí, které dostaneme. Můžeme shrnout, takže zobrazování okem foku máme spojku, která nám vytvoří zmenšený a převrácený obraz, který se zobrazuje na sítnici a náš mozek si ho převrací. V okamžiku, kdy pozorujeme body ve velké vzdálenosti, tak naše oko se přizpůsobí svým tvarem, natáhne se. Pokud pozorujeme body v blízkosti, tak se nám zase více vypoukne. Tomu se říká akomodace oka. No a pak rozeznáváme tři základní vady oka, krátkozrakost, kdy se nám obraz promítá před sítnici, dalekozrakost za sítnici a astigmatismus máme dva obrazy. Všechny tři vady se dají korigovat pomocí čoček, krátkozrakost rozptýlkou, dalekozrakost spojkou a astigmatismus torickou čočkou. No a to by bylo v té kapitole vše. Takže já uvedu ještě zdroje, připomenu, že můžete i zde čerpat nějaké další videa na tomto kanále, nebo si přímo dát odebírat můj kanál a už vám žádné video neuteče. Mějte se pěkně a u další hodiny se těším na shledanou.